Proč si myslíte, že je Andrej Babiš hrozbou pro demokracii a čemu přisuzujete jeho politický úspěch? Penězům, populismu nebo znechucení občanů ze současných poměrů? Děkuji. Tak Andrej Babiš je typický představitel těch, kteří měli hned na začátku obrovského fóra před všemi, kteří se začali pohybovat v ekonomice. Nějakou dobu si lidé mysleli při té malé privatizaci, že to jsou ti řezníci, zlodějští a zelináři, kteří to tady ovládnou, no to bylo úplně směšné. To byly zanedbatelné peníze. Totiž ten kapitál, který se přepočítávat na peníze, vůbec nebyl ten rozhodující. Rozhodující bylo to, čemu se říká sociální kapitál, ale to byl pojem, který tehdy ještě vůbec nebyl v oběhu. To znamená známosti, informace, zkušenosti v případě lidí ze zahraničního obchodu, znalost světa, řeči a tak dále. Tomu se těžko dalo nějak zabránit, aby tito lidé tak prudce nastartovali. No, tak to je k jeho startu. A teď ta jeho politická kariéra. Tam je samozřejmě nebezpečné, že jemu se až dosud osvědčuje být pouze šéfem a nikoli předsedou. Mám na mysli předsedou demokratické strany. Asi si vybírá ty spolupracovníky takové, aby jim to nevadilo. Ale šéf, který není kontrolován demokraticky ze zdola, jako ve slušné demokratické straně, ten je pořád v pokušení začít hrát roli vůdce. A to prostě při dalších úspěších té strany by opravdu hrozilo, že on už pak vůbec se nebude pokoušet tu stranu dodatečně vybudovat demokraticky, ale bude jejím nekritizovatelným šéfem. Toho se samozřejmě musíme obávat. Děkuju Petru Pinhartovi za odpověď na další dotaz.